Ale nechceš to. Už, babo! Hele, čau. Čau. Ahoj. Bereme se na sebe, po dobu zajícem, žirafici slepice, to je jedna sebe. My jsme žáci, sedíme, bereme však na sebe, po dobu zajíce, žirafici chlapice, To je krásné srdce, může být i rohože, a to všechno protože vlastníme nakrátko, utržené sluchátko. taky jedno zvířátko. Viděl jsem ho, jak to měl? Co jste tady zpívala? No. Už. Opak ty ptáčku hnízdo má, Já budu, já budu zpívat. Ty taky? No, a proč to nejde na hlas? když máš srdce zvětlé, když máš potíže, tak dej cihlu cihle, těsto do tíže. Upeč třeba hlava, třeba se, žal se krásně třeba, začni To je co lekla. začni žít nebe. Tak začali, když si to komentujete, viděli jsme někdovka, nebo já nevím. Ještě máš tak, ještě máš tak hodinu. To není nutno, aby bylo přímo veselo. I když jsem sám. Mám vykázku? Do kolika? Do 7. Já jsem řekl, že jsem dočil matiku. Za kým? Hele, a víš, co to znamená se Slávkem u nás matika? Jsme řekli taky. Máme matiku na CDčku, je to modrý CDčko. A má to vagín. Tak já si dám na tu svoji. Co? Porno! Porno! Ty vole, bylo předminulý léto, vole, A jak si matiku. tam to mojí spočí? Nezavíráš? Tošíš? Tu se. Tak konec tady pomohla dopadá. Jsem to trochu uklidil, zase udělal bordel. Takhle, když si sem stoupneš, Tak je bordel, víš ale. ne bordel, vole, ale to je jak kdybys byl svatý, vole. Zahulí, no? Jak si Kostel viděl. svatého Slávka. Jo, to je kostel svatého Slávka. Teď kdybych vyfotil Míšu, tak vidět nebude. Ale jo, buď tam. Je tam SMS. Už. Buď tam a tě vyfotím. Ale musíš se bát, ono vidět nebude. Ty No. Už ne, takže tady to bylo nebaví dát bordel. Je statisticky dokázáno, že slunce vyjde každé ráno a když má jako pravci. Tak počkej, já to dáme. Jo? Jo? Statistika údaje, má šancené údaje, neklesejte na mysli, ona nám to číslí. Statistika údaje, má šancené údaje, neklesejte na mysli, ona nám to číslí. Tady to máme, jo. Dříve než vám vesnou víčka těsně před spaním, když vidíte večer víčka, jak se uvání, pokud vás není moc, dobrý večer, dobrou
Kouzelný hromádek, háže lístky pohádek, maličkou ručičkou. Nežli brouček složí kroky, aniž řekl smím, stále děsných obrazovky blokem rumsačí, tam každý vykročí, s každým pádem zakročí, manku má, s opatou. Zapíská, vždycky najde si píská, zkradu má. Trávě sedí okomůrka vedle přemílek, zkoumají právě jak se vlastní podvědla mazečkou. Vítají, kdo patří, teče, a čím hned přeteče, to se dá. Stěžoval si kapří kopy, vodní česílko, že mu někdo rychlej. dnes vodní česílko, strašlivý kofo. No jo, asi ne, já dneska nebudu najít. No já už nebudu vůbec najít. Jak to? No já, my máme počítačku obýváku. A tam bude táta. Paním uvidíte teče říčka, jak se ukládá.